Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Vítejte v roce 2019. Ještě jednou vám přeju všechno nejlepší a hodně úspěchu a aby se vám podařilo vše, co máte v plánu na tento rok. Počkáme, až tady někdo přijde. A i kdyby nikdo nepřišel, tak tady budete mít záznam tohoto mého novoročního přípitku. Takže tady máme rok 2019 a doufám, že bude lepší nebo alespoň stejný, jako byl ten rok 2018. Já jenom to jeden se podívám, ještě si tady náhodou. Za sebe bych řekl, že rok 2018 byl docela příjemný, zejména v létě. I když samozřejmě, že ne všechno se podařilo nebo nevyšlo úplně, jak bych si představoval, ale takovej už je život. No a jako taková věc, kterou já dělám, je, že žádný předsevzetí si dávat nebudu. Protože bych to potom nesplnil, ale pokusím se dát do pořádku některé věci, které se týkají mojí hudby. Jestli budu dělat něco nového i tak, abyste z toho něco měli, to slibovat nebudu, protože bych to nemusel dodržet. Ale stala se taková věc ohledně prezentace mojí hudby na internetu, že už během roku 2018 jsem uvažoval o tom, že webová stránka nebo webové stránky na www.rahmusic.org mají příliš drahý provoz, i když vypadají velmi zastaralé, protože je použitá technologie z roku 2000. Konkrétně se jedná o vygenerovaný HTML kód programem Microsoft FrontPage 2000. A nahraný je to tam pomocí FTP protokolu. Tak možný je, že dojde k tomu, že najdou modernější platformu pro tento web, kterou používám všude jinde, například na stránky společnosti PCA Praha nebo Plasma Monsters, což je webový server webnode, psáno webnode.cz, čímž nechci dělat reklamu, ale jako použil bych tohle a jediná věc, za kterou bych teda platil, by bylo to, aby ta moje hudba byla na adrese rhmusic.org,
čili rahamusic.org, s tím, že kdyby to nefungovalo, tak by to bylo rahamusic.webno.cz, no i je to jedno, že jo, ale vypadá to blbě, protože platit ročně kolem 1500 je docela dost peněz. Ušetřil bych tak 1147 korun ročně, kdybych to měl takhle udělaný, ale uvidím, no, protože bylo by potom víc peněz na dárky na Kvánocům pro příbuzní a přátelé, ale zatím to funguje tak, jak to fungovalo, tak to můžeme zatím nechat bejt. Jinak potom je spoustu věcí, které se nepovedlo několik let, ale o tom si uděláme nějaký jiný stream, nejlépe přes počítač. Ale to jsou věci, které hodlám popsat v každoročním psaném článku na mém osobním blogu, který je hronekrobin.blog.cz, kde budu bilancovat rok 2018 a trošku plánovat rok 2019, který právě teďko začíná. Nicméně co se týká streamů a natáčení videí na YouTube, tak zkusím možná jiný postup, který možná nebude mít stabilizovaný obraz, ale za to bude mít pořádný zvuk, protože to hodlám dělat na telefonu většinou. Ale to si možná budete umět představit, pokud to používáte. Ovšem je potřeba, abych zažíval věci, které budu pokládat za natolik zajímavý, že vám je budu chtít ukázat na videu. A nejenom vám tady na Facebooku, ale i těm, kteří mají radši YouTube. Takže já doufám, že všechno funguje, protože když tady nikdo není, tak mám takový pocit, že se nějak nic moc neděje. No a jelikož bude večer ještě dneska pěkná televize, tak jsem se rozhodl vám k tomu novému roku připít teďko, i když tady zrovna nejste, ale bude tady záznam, tak by to mělo být v pořádku. Tak to je asi tak nějak všecko, jak přemýšlím nad tím, co budu dělat v tomto roce a jaký byl rok 2018. Každopádně vám dodatečně nebo ještě aktuálně přeju všechno nejlepší k novému roku touto cestou. Ať se vám podaří všechny vaše plány a
někdy zase nashledanou se bude těšit váš Robin Hronek. Tak na zdraví.